Ty no vidíš, to ještě se To mě připomíná, to je stejný jak v sauně, jsem se vždycky díval. Ještě minutu. A mně přijde lepší. To máš Že připomínáš zrovna saunu. Kdybych na ženách šel, no. Mráz nejlepší děda. Já si zvyknu, abych vydržel i tu půl hodinku. A to jako fakt jako stačí trošku zpomalit. Přesně tak. Nehejbat ani těma nohama. No. Jakýkoliv pohyb je ti kosa. A už nemáš teplo. A já jsem pořád se vrtěl. Nesmíš se vrtět, baba. 5 minut. To ovoce To, to jde samo. Zatím. a teď musím vyfotit. Igor, jak si vzal ty, on si myslel, že si dáme pochra, ne? Ještě, jestli vzal ty brýle, aby jsme neviděli grimasu. Můžeme, to tam točíš pořád. Jo, Jedíme, ono to plave, máme tak dobrý kryby, prázdný ale. Trošku pěny. Nás to teda točíš, jdeme? Máš bobo? Chcete ještě, chlapci? Ne, já jsem už dopil.